Začátek týdne na finančních trzích proběhl v klidu a bez větších pohybů. Evropa i Spojené státy tentokrát žádné nové makrodata nepřinesly a nové informace nepřicházely ani v případě klíčových politických témat, kterým je například jednání mezi USA a Čínou o podpisu první fáze obchodní dohody. Obchodníci tak dál vyčkávají na to, jak celá situace okolo politických jednání dopadne, přičemž rostoucí optimismus pomáhá akciovým indexům v USA krůček po kručku navyšovat historická maxima. I dnešek bude na nové makro chudý a z zajímavých fundamentů se dočkáme pouze výsledků z amerického trhu s bydlením. Ty přijdou na řadu ve 14.30, kdy USA zveřejní počty nových stavebních povolenek a nově zahájený staveb domů. Dopad na dolar ale pravděpodobně bude spíše omezený, když obchodníky s americkou měnou nyní mnohem více zajímají data z pracovního trhu a z amerického průmyslu. I dnes proto počítáme se spíše poklidným průběhem sánce bez větší volatility.